Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska podíváme na francouzského spisovatele Romana Rolana, nebo jak se to čte, a na jeho novelu Petr a Lucie. Dnešní díl bude tuším jeden z nejkratších v dějinách tohohle kanálu, protože zkrátka ta novelka má vyjde na 30 minut četby a není o ní moc co říct, protože nemá mnoho vrstev. Takže to video aspoň uměle natáhnu nějakými technickými informacemi. V dalších týdnech samozřejmě budeme pokračovat každou sobotu v tvorbě videí, především pro účely maturantů, ale říkal jsem si, když už jsem si pořídil tady to krásné nahrávátko, že by byla škoda ho nevyužít. A vzhledem k tomu, že žiju vlastně v univerzitním kampusu a mám tady spoustu zajímavých přátel, tak jsem si říkal, že bych s nima rád natočil nějaké podcasty. Uděláme něco s Michalem, Michal teďka právě čte, doufám, Ztracený ráj Miltonův, takže si potom povídáme na podcastu o Miltonovi. Ale rád bych taky udělal podcasty s některými mými kolegy nebo přáteli z Číny, z Tientinu. Už dva lidi mi přislíbili účast, jedna paní profesorka z Bulharska a jeden můj kanadský kamarád, a chtěl bych si s nimi povídat jednak o literatuře, jednak o kultuře. Můžeme zabrousit i do současné Číny. Ale očividně tato videa nebo tyhle podcasty budou muset být v angličtině. Takže prosím vás, ti z vás, kteří nás fakt sledují, já vím, že je nějakých tak 400 lidí, kteří vážně se na každé video podívají, napište nám, jestli jste v pohodě s tím, že to bude anglicky, a jestli ne, tak my uděláme titulky. Jo, nemáme s tím problém, není to zase taková dřina, jak by se mohlo zdát. Prostě jestli se nejste úplně jistí s angličtinou. A navíc já taky, moje angličtina není úplně dobrá, takže možná by lepší ty titulky udělat, ale pokud je nepotřebujete, napište, že nepotřebujete. Tak, a teď už teda k Rolánovi. Takže narodil se v roce 1866 a zemřel v roce 1944. Byl to samozřejmě spisovatel, ale zabýval se taky dramatem. A co je zajímavé, tak hudební vědou, nebo dějinami hudby. No, psal především o těch slavných klasických autorech, jako je Mozart, ale největší porci svého života věnoval, jestli se nepletu, Ludwigovi van Beethovenovi. No a tohle se pak promítá i do některých jeho literárních děl. Že samozřejmě například do Jana Krištofa. Tak, přednášel na Sorboně nejdřív, že je slavná francouzská univerzita. Dneska už teda prý je to jenom odlesk její bývalé slávy, ale ve své době to byla jedna z nejlepších univerzit na světě. Ale učení ho moc nebavilo a navíc údajně neměl moc rád mladé lidi, což je zajímavé, protože ve všech svých prozách tematizuje, že je mládí. A později se začal už živit výhradně literaturou a hudbou. Ne, že by teda provozoval hudbu, ale tím, že psal o hudbě. Takže to je vlastně taky literatura. V roce 1915 získal Nobelovu cenu za literaturu. Opět především za románový cyklus Jan Krištof. A tady je zajímavé odůvodnění té akademie švédské, protože to nám potom pomůže i vlastně s pochopením dalšího jeho díla. Takže on to dostal, cituji, je to ocenění za vznešený idealismus jeho literární produkce a za sympatizující, milující a pravdivý způsob, jakým popisuje různé typy lidských bytostí. Ano, tohle platí obecně o Rolanově díle. On se celkem ještě v raném věku vzdal víry v Boha, nebo víry v křesťanského Boha, a zbytek života vlastně věnoval tomu, že se snažil najít nějakou alternativu. No. A tuhle alternativu našel jednak právě v idealismu. Jo, on vlastně věřil, že dobro je člověku inherentní. No, to je špatné slovo. Jo, že dobro zkrátka je nám vlastní, že je nám vrozené a že jakékoliv zlo v člověku je jenom nepřirozená úchylka nějaká. No, takže tohle je jeden z projevů jeho idealismu. A byl to taky zarytý pacifista. No, to znamená, že byl proti válkám všech druhů způsobů a odůvodnění. Opět tohle se nám velice jasně promítá třeba do Petra a Lucie. Tak. A taky obecně hodně tíhnul k levičáctví. No, ve 30. letech dokonce asi tuším dva roky bydlel v Sovětském svazu. A myslím, že jeho manželka byla Ruska, ale tím si nejsem jistý. Ale taky se párkrát dokonce potkal se Stalinem. Ale očividně idealismus a pacifismus nejde dohromady se stalinistickým Sovětským svazem, takže z toho vystřízlivěl a odešel zpátky do Francie. Takže tohle je něco málo k jeho životu a k úvahám. A teď teda se ještě v rychlosti, velice v rychlosti podíváme na novelu Petra a Lucie. Jak říkám, ta knížka vyjde na půl hodiny rychlé četby, na YouTube je namluvená, samozřejmě to má 3/4 hodiny asi, protože když je to namluvené jako audiokniha, tak to zabere víc času než tichá četba. Takže není důvod, proč by se to neměli přečíst. Jediný důvod, proč by se to neměli přečíst, je podle mě ten, že ta knížka není moc dobrá, ale k tomu se dostaneme. Takže řeknu v rychlosti děj, vážně úplně extrémně v rychlosti.
tohle video nemůže být delší než četba samotné knížky. Takže Petr a Lucie jsou dva velice mladí lidé, děj se odehrává ve Francii na konci války v roce 1918. Novela mimochodem vyšla 1920, takže dva roky potom. A Petr, stejně jako jeho starší bratr, má být odveden do armády. Lucie je dívka, která žije jenom se svojí chudou matkou, která pracuje v továrně na zbraně nebo na munici, nevím. A sama Lucie se živí tím, že vlastně kreslí takové patlaniny, kýčovité obrázky. Jo, je si toho vědomá, to jako není její nějaká nedostatek sebereflexe nebo tak. Ona sama to říká, že to, co tvoří, je k ničemu. To je konec konců úděl většiny profesionálních umělců, že aby přežili, tak musí tvořit kýč. No, nejdřív se potkají v metru, ale tam na sebe nepromluví. Pak se potkají v zahradách lucemburských, že, pokud jste někdy byli v Paříži, kde spolu svačí housku, zamilují se do sebe, pak asi 20 minut četby vedou takové velice naivní filozofické debaty. Nakonec na Velikonoce se chtějí vzít v kostele na náměstí Saint-Gervais, tuším. A přestože teda oba dva jsou ateisti, přestože nevěří v Boha, tak se chtějí vdát, respektive oženit, nevím, jak přesně to říkají, pod záštitou velkého přítele, myšleno Krista. No a jenže pak je nálet asi německých nějakých letadel, bombardérů a vlastně ten kostel se zřítí a oba hrdinové zahynou. Takže jak vidíte, ten děj je naprosto prostý, jednoduchý a naivní. A jak jsem říkal už předtím, jak jsem naznačoval, já tuhle knížku nemám moc rád, ale začínám si říkat, že to je nejspíš chyba moje, než chyba Rolána. Ale uvidíme, zkusím předvést obě strany argumentů. Jak protože je to chyba té knížky, tak protože je to chyba moje. Ale tuším ze všech videí, mnoha, které jsem udělal, tak nejvíc nesouhlasů s mou interpretací jste psali pod Odčenáška, pod Romeo, Julie a tma. Protože tu knížku jsem naprosto zdrbal, to je vlastně asi jediná kniha z toho kanonu, kterou vážně nemám rád. A hodně těch mých výhrad platí i pro Petra a Lucii. I když ne tak hodně jako pro Odčenáška. Vysvětlím proč. Jo, já jsem říkal, že té Odčenáškově knižce jako vážně nesluší ten název Romeo, Julie a tma. Že zkrátka on se vřazuje do kontextu Shakespeareova díla, kterému nesahá ani ne po kotníky, ale ani po palec u nohy. Jo. Na druhou stranu, kdyby Odčenášek napsal dílo, které by se jmenovalo Pavel, Ester a tma, nebo jak se jmenovali ti hrdinové jeho knížky, tak by to bylo daleko adekvátnější. Protože vážně Romeo, Julie a tma a Petr a Lucie, to jsou knížky, které jsou se strašně podobné, ve strašné spoustě ohledů. Obě se odehrávají za světové války, obě řeší vlastně naivní mladý vztah dvou mladých lidí, zamilovaných, ovšem zamilovaných bez nějakého hlubšího důvodu, i když to je asi logický, že většinou se nezamilováváme s hlubšími důvody. Jo. Oba dva mají tragický konec, samozřejmě, a tak dále. Jo, tohle všechno mají tyhle knížky společné. Jo, jakoby jedna druhé z oka vypadla. Na druhou stranu přece jenom Rolánovi se musí připsat k dobru několik argumentů, které u Odčenáška nemůžeme říct. Za prvé, obě ty knížky jsou naivní strašně, ale u Rolána to je póza, která je ale přiznaná. Jo, a přiznaná próza to nevadí, protože přiznaná próza je druh, přiznaná póza je nějaký svébytný druh uměleckého vyjádření. Jo, tohle třeba můžeme říct i o Bazu Luhrmannovi a jeho filmech. On pracuje s kýčem, ale přiznaně, a ten kýč slouží jako složka té struktury toho díla. A to samé dělá Roland s Petrem a Julií. On vůbec nezastírá, že ten idealismus jeho hrdinů je póza. Jo? Na druhou stranu Odčenášek se tváří smrtelně vážně. Jo? A tímhle u mě hlavně to Odčenáškovo dílo naprosto prohrává. A co opět platí pro obě knížky je to, že mají naprosto patetické, neživotné a nedůvěryhodné dialogy. Jo, jak spolu ti lidi mluví v obou těch knížkách, to prostě nedává smysl. Jo? Je to strašně přikrášlené a načančané a vlastně to vůbec je to v protikladu s tím celkem závažným tématem, no celkem s hodně závažným tématem obou těch knížek. Ale opět u Petra a Lucie to je naschvál. Jo? No podle mě aspoň, já samozřejmě nevidím autorovi do hlavy, ale myslím si, že to tak je to moje interpretace, že to tak má být. Jo, že zatímco Odčenášek se snažil psát
dialogy, které měly vypadat důvěryhodně, ale nepovedlo se mu to, tak Roland od začátku psal dialogy tak, aby opět zdůraznili ten idealismus a naivismus téhle knížky. No. Takže jako určitě Petr a Lucie asi jako si to, jo, stojí to za přečtení. Už protože vám to nezabere víc než, že jo, můžete si to pustit jako audioknihu cestou do školy v tramvaji, nebo pokud chodíte pěšky, tak vám to akorát vyjde na tu cestu tam a cestu zpátky, takže jako proč ne? Ale obecně vážně nevidím důvod, proč tuhle knížku jinak číst, než že to je krátké a je to v kánonu literatury. Jo. Ale teďka zároveň teda tohle by byly důvody víceméně pro četbu Petra a Lucie, ale proti četbě bych řekl, že jako slouží jako argument hlavně to, že my jsme snad jako jediná země ve světě, kde tuhle knížku ještě někdo čte. Jo, Roland celkově už je autor, který pomalu ale jistě upadá do propasti zapomnění, ježiš, to byla hnusná metafora, ve světě obecně. A přestože to samozřejmě je to nositel Nobelovy ceny a ta knížka nebo jeho knížky se čtou dodnes a prodávají. Jo? Ale co je hlavně důležité je, že v zahraničí, když už někdo se zabývá Rolandem, tak se nikde nezabývá Petrem a Lucí. Jo? Je docela hodně studií o Rolandovi jako hudebním vědci. Je hodně studií o Rolandovi a jeho románovém cyklu Jan Kryštof, ale nenašel jsem na celém hlubokém nekonečném internetu jedinou studii o Petrovi a Lucii, jedinou přednášku o Petrovi a Lucii. Encyklopedie Britannica dokonce ani neuvádí Petra a Lucii v celkem rozsáhlém životopisu Romana Rolanda a na Wikipedii existuje stránka o Petrovi a Lucii jenom v češtině a srbochorvačtině. A očividně tohle o něčem svědčí. Jo, takže spíš to svědčí něco o výjimečnosti nás jako národu čtenářů, spíš než o výjimečnosti té knížky. A zároveň, já tady samozřejmě sebou bohužel mám jenom omezené množství knížek, takže nemám šanci si dohledat nějaké dobové recenze. Ale pamatuju si, vágně si pamatuju jedinou od Bedřicha Fučíka. Nejsem si jistý teda, jestli to bylo o Petrovi a Lucii, možná to bylo Dobrý člověk ještě žije. Taky od Rolána Roman. Ale on se s tím vlastně vypořádal asi na 10 řádcích a prostě napsal, že je to pěkná četba pro nedělní odpoledne k chladnoucímu šálku kávy, ale že si myslí, že za pár let už to nikdo nebude číst. Já si to taky myslím, ale už to čteme v Čechách 100 let, no, takže tak. Víc k tomu asi nemůžu říct, jak jsem říkal, tohle video bude skutečně krátké. Někdo by ještě mohl rozebírat ty náboženské motivy, proč vlastně oni nakonec se rozhodli jít do kostela. Někdo by mohl argumentovat, že ta dívka, kterou tam spatřili, má být nějaké stělesnění Panny Marie, ale do tohle já se pouštět nebudu, protože proto zkrátka nemám žádné podklady. Tak, takže to je asi fakt všechno, co k tomhle dílku můžu říct a omlouvám se za kratší video. No. Příště se podíváme na Jiřího Wolkera a vzhledem k tomu, že on umřel dost mladý a moc toho nenapsal, tak vezmeme obě jeho sbírky v jednom. A vynahradím vám tohle krátké video, protože video o Wolkerovi se obávám, že bude minimálně na 25 minut, na půl hodiny. No. Ale zase je to důležitý autor. Takže samozřejmě, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, můžete dát nějaký koment nebo sdílet a tak dál. A nově nás taky můžete podpořit na Patreonu. Samozřejmě, pokud jste vojáci, svobodné matky nebo ZTP, tak nám žádné peníze neposílejte. Úplně postačí třeba nějaký ten komentář, protože údajně ten záhadný Google algoritmus bere v úvahy dokonce i množství komentářů. A jelikož jsem tohle všechno zapomněl říct u minulého videa, já ostuda, vraťte se, pusťte se znovu Velkého Gatsbyho, dejte like, dejte koment, dejte komentář, dejte odběr a sponzorujte nás na Patreonu. Pokud jste vojáci ZTP nebo svobodné matky, tak nás nesponzorujte na Patreonu, ale dejte alespoň komentář, protože to má údajně vliv na Google algoritmus. To byla rychlost, co?